vlastně do nížiny. A už jsou u řeky. Která byla v Olomouci. Fotka poměrně spontánní. Ta fotka se jmenuje Zdeňku, já jsem to posral. My jsme se potkali v zákulisí a tak jsme jako se do sebe zaklesli a asi čtvrt hodiny jsme řvali, jak želvy. Strašně dlouho. Takže kolem nás běhali fotografové. A to je, tam je celou večera. Jsme řvali jak lvy. Jak lvy. Yeah.
ale tak i třeba tam vše je krok k dospělosti, ne? Že to udělal prostě jakoby... Jo, to bych řekl, že už fakt jo. To už fakt jo. Takže co ty budeš dělat? Dál? No. Stárnout. Další krok bude krok ke stáří. To nepochybně, ale a jestli máš nějaký plán, nebo jestli to je intuitivní? Ne, no tak já celou dobu, vlastně, když jsem byl dítě, když jsem byl ještě malý kluk, nosil jsem péroších a luk a přemýšlel jsem o tom, že bych chtěl udělat svoji vlastní kapelu z mých nápadů a z nějakých kapelů, ve který bych se podílel ne jako interpret jenom, ale hlavně jako i autor. A to se teďka nějakým způsobem snad děje. Lépe řečeno, už jsem našel aspoň jednoho člověka, který do toho jde se mnou. Takže někdy tak během 15 let čekejte nový CDčka. Thank you.
slovanské. Pojďte aspoň holky, pojďte. Ale. Hey, don't worry.